Tak co, mám vařit nebo co? A co? Risotto, ale mě tam ryža. A říkáry nemám nic, no. Aby si koupit. Mohl mají narozeninu. Tak to muselo být práce. Mám já z Basku. Ty tvoje narozeniny nás vstali, ale peněz. Diskotéka, oslava. Vážnostný, to pojďme no ponižuje dneska. Já jsem si něco řekla. On ale, furt se vysměje. No tak neříkej vy, ale ty. Však jsem mu řekla, ty. No dobré, už Hoď to nám je? Nedělejte Kamera? už. Kamera? No uklízej. Vy to z kapsy! Jak to jsem na to ale vyhodil? No, tak harašíme. To spočíte. Basku. Ne, že vezmeš ještě jednu. Zlatku. Ještě jednu. A ještě jednu. A ještě jednu. No jo, cigáni. Dobre. Peníze vám treba. Peníze. Ty jaká jiná. Hej, Tak, byl falšovaný. Děkuju. Matej, falšovaný. Máš to jen. Papírky se dělají z člověka, ne? Jsme to rozdali do 1000, jenom to víte. To co, mám vařit. Je to tě 50, jak jste říkali. To málo kdy uvidíš. Jo, málo. Mám s tebou? Počítej, ano. Joj. Já mám váku, jo? Já jemu to dám, Sašku. Ne, však to jí dál. To mi dal? Ukáž? Co? A on je nechce jo? Mám 30. Tak ty jednou. 300, Jo. 400. No.